Strana 46, cvičení 4, přečteme si zadání, doplňte správné hodnoty. Tak víte, co? Máte dvě možnosti. Buď si i hned přerušíte video a všechno si to uděláte a potom uh, si to pustíte znova a já to vypočítám s váma. A nebo se na to podíváme zrovna hned. Tak, chvíli nechám na rozmyšlenou. Dobrý, jdeme na to. V den svých desátých narozenin je člověk na světě kolik měsíců? No tak to vím, že den narozenin, to znamená desáté narozeniny, takže žije deset let, takže jeden rok rovná se dvanáct měsíců. No a když, když tam je desátých, tak desetkrát dvanáct rovná se 120. Povinná školní docházka trvá 9 let. To je, kolik měsíců, bez letních prázdnin. Tak, letní prázdniny to je červené srpen, to je minus -2, takže -12 minus -2. 10 měsíců se chodí do školy během jednoho roku. No a 9 let 9 x 10 90. Karel spí každý den 8 hodin to je sekund. Aj, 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 Jedna hodina rovná se 3600. Takže já to vynásobím. Musím udělat 8 hodin. 8 krát 3008 x 324, 24 tisíc, to jsou, vynásobil jsem tisíce a 8 x 6 rovná se 4 tis, 4, 600, 4800, takže dohromady to je 28 tisíc, 800. Tak. V den svých desátých narozenin, desátých narozenin, je člověk na světě kolik dní? Počítejte tři přestupné roky. Takže jeden rok rovná se 365 dní, ale v přestupném roce to je 366 dní. Tak, desátých narození. Takže 10 let, kdyby nebyl žádný přestupný rok, tak to je krát 10 to je 3000. 650, ale tři přestupné roky, takže ve třech letech to bude o jeden den déle, takže vlastně za, tři, za, ty tři roky to bude o tři roky více, takže k tomu přidáme ještě tři dní. 3653. Tak. Teď jsem na to zvědavý. 190, jo, tady jsem si započítal a tohle bylo taky docela to. Dobrý, takže jsme prošli všechny tyhle ty úlohy a to jsou docela zajímavé úlohy. Možná, že byste ještě takovouhle zajímavou nějakou vyřešili a vymysleli.